jsme opět v baru uprostřed Liberce a dnes jsem si do pořadu Espresso pozval bývalého fotbalistu, který dokázal v ligových zápasech nastřílet neuvěřitelných 92 gólů. Luděk Zelenka, bývalý fotbalový útočník Jablonce, Teplic nebo Slávie, dnes podnikatel a fotbalový expert. Já musím začít tím, vy jste fotbalový útočník, dnes už teda bývalý, ale 92 gólů jsem se dočetl, je to tak, ligových? No. Je to tak. No tak jak to prožíváte, když teď koukáte na zápasy české reprezentace? Tak tam jsou dva takové pohledy, když jsem tam pracovně, když se k tomu mám vyjadřovat, tak se snažím být takový trošku nad věcí a spíš být pozitivní. Teďka jsem se zažil s Bulharskem, že jsem tam byl jako divák a to ještě v partě kamarádů, který fotbal nehrajou a ty prostě byli hodně kritický, tak jsem si to jako moc neužil. Byl jsem takový z toho, že oni říkají, zase nás někdy vem na fotbal, tohle to mi vidět nechcem a takový, takže ale aspoň mám možnost si to jako užít emočně a ten fotbal mě baví, bez ohledu na to, že prostě ten fotbal třeba nebyl takovej, ta úroveň, ta kvalita nebyla taková, tak prostě mě baví ty emoce okolo toho, mě baví ty souboje, kdy prostě tam se to dohrává, jo, takže já si tam na tom najdu nejance věci, které já si užiju, ale samozřejmě vím, že ten globální pohled na to teďka není ideální. No tak když vidíte toho Tomáše Pekharta, teda jak se tam trápí, tak čím to je? Teda, jako, že mu nikdo nenahraje, nebo prostě je tak neschopnej? No, určitě není neschopnej. Jo. Je to o tom, že tu podporu by potřeboval větší. Jo. Já zase ho nechci úplně zastávat, protože mě s tím Bulharskem se taky nelíbil. A i s tou Maltou se mi nelíbil, ale nechci se ho úplně zastávat. Na druhou stranu, kdyby hrál ve Blonci, jak hrál ve Blonci, tak prostě tu podporu těch hráčů měl větší a i on se prosadil, byť v české lize. Takže věřím, že by se prosadil i na té evropské scéně, protože ty parametry na to má. Je to částečně i vojna, samozřejmě není to Honza Koller, nemůžeme po něm chtít to, co jsme chtěli po něm, na co národ český byl zvyklý. Takže já se na jednu stranu trochu zastávám. Na druhou stranu prostě si musíme přiznat, že ta generace, která tady byla, která nám přinášela ty úspěchy, tu radost, tak ta už prostě odrostla a zatím jsme si novou nevychovali. Ale možná se na tom ukazuje právě to, jakým způsobem, jak velký vliv třeba na hru toho týmu má trenér. Je to tak, že skutečně tady je vidět, protože ti hráči všichni nějakým způsobem něco odvádějí v těch klubech, kde hrajou, všichni hrajou v těch špičkových ligách, tak tam třeba hrajou skvěle a najednou se sejdou dohromady a nic. No já cítím, že mě tlačíte trošku do kritiky Míši Bílka, což asi nechci úplně, protože jako ho mám rád a znám ho. Na druhou stranu přiznávám, že ty kluci v klubech hrajou něco jiného než nároďáku a do nekonečna se vymlouvat na to, že prostě jenom Česká liga nebo jenom liga jakákoliv je daleko něco jiného než prostě nároďák, že tam se musí hrát jinak, tak si já úplně nezouhlasím. Já vím, že prostě je konzervativní trenér a že prostě radši bude hrát zezadu na jistotu, aby prostě a dopředu se něco povede a ono se nám to poslední dobu dopředu moc nedaří, takže to prostě vypadá takhle. Na druhou stranu fakt to má těžký v tom, že prostě to oko českého diváka je zíčkaný tím, co tady bylo v minulosti a prostě to srovnání teďka vypadá tristní a že to je někde jinde. No. Mě to připomíná jako nějakého sáskaře, který prostě dává furt ty samý čísla celý život a čeká, že to jednou padne. Jako no tak jako trochu do toho zasahoval už, jako pro mě bylo překvapení, že prostě vzal na Euro Daridu, který že dal Pudila. To prostě není úplně jeho styl a on nemá rád tyhle ty zásadní zásahy do té sestavy. Prostě teďka se spekuluje o Pavlovi Horvátovi. Je prostě konzervativní a má svoje oblíbence, má svoje lidi, kterým věří, který zná, ať už z klubu, kde působil, nebo prostě z dalšího působení v reprezentaci a těm věří. A nechce tyhle ty prostě zajetý koleje měnit. On neumí to a prostě nepouští se do toho. Jak se cítí ten fotbalový útočník, prostě pokud se ocitne v roli toho Tomáše Pekharta v současném tom týmu, tak jako tak prosečník. Ještě to je o něco lepší, než jak se cítil Milan Baroš, jo? Který prostě měl podobnou pozici a ještě na něj lidi pískali. Ten Pekhart přece jenom má ještě podporu jakousi fanoušku a nedávají mu to tak sežrat. Takže, a on to zažil, Pekhart to zažil, co Baroš chytal, takže
Samozřejmě není to příjemný, když víte, že máte 3 balóny za poločas, oba vám, nebo všechny vám letí na hlavu a máte je nějak udržet, nepodaří se vám 2 a teď na vás letí 3. A prostě ta psychika je úplně dole a už víte, že to na vás letí a už si nevěříte a na just se to prostě nepodaří zase. Jo. Takže není to určitě jednoduchý, daleko radši mají ty hráči, když si užívají podpory fanoušků, že prostě z první to sklepne jednoduchá věc a fanoušci zatleskají, jo, to je prostě samozřejmě lepší, ale bohužel ten náš národní tým je teďka v takovém stavu, že prostě v těch proměřím sračkách. No. A tam ten, ještě zase k tomu, jak se ten útočník cítí, protože přece jenom on je strašně závislý na tom, těch hráčů asi, který si prostě tu šanci vypracují sami, že si jdou jako od půlky a zalezou až do brány, tak těch je strašně málo, tak je strašně závislý na těch svých spoluhráčích z té zálohy, aby mu teda nějakou tu přihrávku dali. Tak jak to probíhá při tom zápase, když teda ty přihrávky nepřicházejí? Jako, co si pak říkáte třeba v poločasu, všetně jako nadáváte, nebo nadával jste těm svým? No já jsem nadával, já jsem jako všem nadával, ale už na tom hřišti, tam prostě ty hráči, takový ty mučí typy jsou od toho, aby si to sjeli už na hřišti, to samozřejmě vegat není, ale já prostě tam jsou dva úhly pohledu. Jeden je to, že mu nenahrávají, protože volejí jinou variantu, nebo se k němu vůbec nedostanou. A druhé je, že mu nemůžou nahrát, protože on je v blbém místě. On, jo, a já třeba speciálně řeknu na Malto a na Bulharsko, že prostě on má náběhy tam, kde mu nemůžou přihrát. To znamená, je to částečně vina těch spoluhráčů, částečně jeho. Jo, že prostě volí náběh do prostor, kde se nedá přihrát. A už když tam letí třeba speciálně s Martou, když tam letěly ty centry, tak on byl někde vzadu schovaný a to jsem já byl na něj naštvaný, že prostě pokud to je hrotový hráč, chce ty balony do 16, tak by, že by tam měl být a on prostě byl vždycky někde, kde ten balon vůbec přijít nemůže. Takže je to částečně chyba těch spoluhráčů, že se k němu nedostanou a že ty přihrávky mu nedají, ale částečně i tím jeho špatným výběrem místa. A co to je ten čich na gól, jak se o tom pořád mluví? Tak jak byste to jako definoval, že kde se to jako v tom hráči vlastně vezme? Že? To se v tom hráči vezme, že se s tím narodí. To prostě se nedá naučit, nedá se to natrénovat, to prostě musíte mít v sobě. A je to věc, která se strašně těžko popisuje a hrozně těžko se ukazuje na tréninku. Je to o tom, že prostě musíte odehrát nějaký kvantum zápasů a v těch zápasech se k vám z nějaký procentuální úspěšností ty balony v 16 odrazy. Teďka samozřejmě Lafatovi všichni víme, jak je prostě, co v lize předvádí. Ideální ukázka teďka toho je Tecel, který prostě má fazónu a ať stojí kdekoliv v té 16, tak prostě k němu se to odrazí a dává do prázdný brány míče, protože prostě je ve správný čas na správném místě. Je to takový klišé, ale nedá se to úplně správně popsat. Je to opravdu o tom, že ten hráč musí odehrát nějaký zápasy a vidíte, že on v té 16 je tam, kde ten balón opravdu může přijít. A speciálně tohleto mě po toho Pegarta chybí. A ten David Lafata je vlastně druhý takový případ. Prostě střílí gól jak na běžícím pásu v lize a zase v té reprezentaci, ani když to tam nedostává za tolik prostoru. On nedostává vůbec prostor, jako to, jestli jdete v Bulharsku do rozjetýho zápasu v 80. minutě, to prostě je pro útočníka speciálně hrozně těžký, aby se do toho zápasu dostal. To fakt je o náhodě, že prostě jste v tlaku, ten tým je v tlaku a prostě lítá to 16, tak tam se to může samozřejmě dostat k vám, ale pokud je to takovýhle zápas, kdy je to bez šancí, tak prostě, aby tam to ovlivnil za 10 minut do rozjetýho vlaku, když naskočí, to prostě je hrozně těžký. Já furt si myslím, že by byl platnější, kdyby tu šanci dostal, ale prostě Michal Bílek si myslí, že on na mezinárodní fotbal není. No. A právě jak říkáte, ten rozjetý vlak, jako, tak co se tam jako v tu chvíli teda děje, tak přece tak hráč tam prostě naskočí, má 2 nohy jako všichni ostatní, že jo? Tak jako je to v tom, že není úplně jako rozběhaný, nebo v čem to je? Nikdy, jako, že... nikdy se nemůžete rozcvičit tak, že naskočíte do toho zápasu a prostě a jste ve stejném tempu jako ostatní hráči. To je prostě nahoru dolů, tam lítáte a to prostě při té rozcvičce nikdy neuděláte. To znamená, tam je to o tom udělat si první minutu, 2 dlouhý sprinty, abyste se prostě zadejchal, stejně prostě máte jazyk na vestě, přestože jste tam minutu a najednou to vypadá jako, že ještě jste unavenější než ty ostatní, protože teprve chytáte to tempo zápasu. Někdo ho nechytne vůbec, někdo prostě třeba po nějakých těch 2 dlouhých sprintech, tak se do toho dostane 2 rychlý míče a nestratí je, přihraje, zpracuje a prostě je v zápase. Mm-hmm. Ale někomu se to fakt nepodaří za 20 minut tam dostat do toho tempa. Co se tam děje vlastně mezi
tím útočníkem, hlavně třeba takým tím Hrotovým a těma obráncem a to, co vlastně, když se člověk dívá na, v televizi na fotbal, tak to asi neslyší, že jo? Ale tam probíhá určitě nějaká i jako komunikace, nebo že by si jako nevšímali jeden druhýho? No to, tam se právě všímají zásadně, hlavně teda v obránci útočníků. Tam, a záleží, jak kdo je povaha. David Lafata třeba je hrozně hodný kluk, takže ten prostě verbální komunikaci téměř nemá žádnou, maximálně po souboji, ale předtím si prostě toho obránce nevšímá. Já jsem byl typ hráče, který prostě se hádal, který byl vždycky na nože s těma obráncema a pomáhalo mi to, oni mě párkrát přejeli, já jsem jim dal od cesty, takže prostě mě to pomáhalo v mém výkonu, že já jsem prostě byl takový soubojový typ, ale jsou typy útočníků, který tohle to vůbec nevyhledávají, který jsou radši 2 metry a dál od obránce, což ale je zase jako proti těm obráncům, ty zase se snaží být co nejblíž. Takže určitě tam k něčemu dochází. A na druhou stranu stejně tak jako útočníci, tak jsou i obránci, kteří k tomu potřebují prostě si to doprovodit slovem, vyzdřepka, který prostě každýho hráče dostane psychický potlak soupeře, každého útočníka prostě nejdřív sjede, aby prostě zvýšil ten svůj respekt. No jak to vypadá? A... jako, co se tam jako děje? To si jako vy nadáte hnedka, jak se potkáte? První souboj, ne vůbec, podáme si ruce, začíná zápas a samozřejmě se k sobě dostaneme. První souboj hned mě dohraje a ještě mě vynadá sprostě. A ty mi sem nelez, takhle. Jo, a když prostě jsem to já, tak třeba jsem mu to vrátil, když je to David Lafata, tak řekne v pohodě a myslí si svoje, jo? Ale jo. Prostě nejde si do konfliktu, já jsem byl konfliktní. Ale viděl jsem teda zase nějaký statistiky, vaše jediná červená karta za celou kariéru, to je docela málo, ne? Navíc byla v Jablonci za to, že jsem pomalu střídal, měl jsem žlutou a šel jsem pomalu ven, takže za to jsem dostal druhou žlutou a vedli jsme 1-0 s Brnem, takže rozhodčí šedivý tenkrát potřeboval Mírovi Peltovi trošku helfnout, tak mě za tohle vyloučil, takže úplně nesmyslná, ale já jsem vždycky dokázal odhadnout, kam až můžu zajít. Jo? Já jsem komunikoval s rozhodčíma, byl jsem je prostě drzej, ale vždycky jsem věděl tu mez. Žlutý jsem pár dostal za keci, ale že bych to urval, tak to nikdy. A za fauly měl jsem tam občas lokty, občas jsem zajížděl, ale vždycky, jako, když už jsem měl žlutou kartu, tak už jsem si to nedovolil. Řekl bych, že jsem byl jako v tomhletom chytrej. No? Přestože jsem byl soubojový, tak jsem tu červenou dostal, protože jsem už znal tu mez, kam až můžu zajít. No? A zase, když člověk se na to dívá v té televizi na ten fotbal, tak kolikrát přijde situace, kdy zase ten hráč prostě se hádá s tím rozhodčím a teď prostě vy si říkáte, nech toho, prostě je to úplně zbytečný, prostě vykoleduješ si žlutou, půjdeš potom zase ven, jo, tak proč to ten hráč nakonec potom jako dělá? To jsou tak velký ty emoce potom. Jako... Jednak jsou ty emoce opravdu velký, takže že to v tom úvodu nejde zastavit. Samozřejmě jsou rozdílný typy hráčů, ale ty emoce jsou fakt velký, takže to nejde zastavit. Já se přiznám, že jsem ty emoce měl taky, ale tohle to bylo trošku cílený, protože samozřejmě, že dostanete třeba žlutou nebo nedostanete, ale ten verdikt nezměníte. No. Ale vytváříte jakýsi tlak na rozhodčího. Jo, protože který, když už to je po čtvrtý, jak si řeknete, tak možná jsem jim to fakt měl, tamhle to možná fakt nebylo. A v další okamžiku třeba se mírně nakloní na vaši stranu. Jo, takže vytváříte na rozhodčího takový tlak, když prostě odpíská 4 sporné věci proti vám a tam máte 11 beránků, který takhle skupí hlavu a jdou pryč, tak si říká, ale nic se neděje, v pohodě. Když čtyřikrát na něj někdo, kdo má na to pozici, jo, samozřejmě nemůže 20 letý kluk nadívat, ale někdo, kdo má na to pozici a prostě něco mu k tomu řekne, tak ten rozhodčí sám už je takový, že prostě přece si to proti něm zase nebudu hnát celý zápas, tak prostě bude takový umírněnější. No. Filmoval jste? No, jasně, jasně. Ale jako to není takový filmování, je to o tom, že prostě dáváte si balón nějak a víte, že tam prostě nějaký kontakt je a tam ten souboj můžete z 90% ustát nebo z 80% ustát, ale vy víte, už odhadnete hned po tom prvním kontaktu, že ten balón jde pryč, ztrácíte ho, odskočil vám daleko, anebo ta přihrávka prostě nejde na toho vašeho spoluhráče, tak prostě ten souboj dohrajete do pádu. Takže je to svým způsobem filmování, ale vím, že se to prostě trénuje hlavně proto, protože při těch zákrocích ten hráč už má být trošku navyklej na to spadnout. Jo? Protože ne proto, aby nějak zmát rozhodčího, ale proto, aby se chránil vůči zranění. To znamená, kdykoliv jde hráč sám na brankáře, tak vlastně mu dělá kličku a mírně nadskakuje, mírně už jde prostě do takového pozice, aby když ten golman ho dojede, tak aby prostě on neměl tu nohu na zemi, aby nebyl stojná, protože to je pak zlomený nohy a takovýhle zákroky. Takže já myslím, že to je takový podmíněný reflex, taková sebeobrana vůči zranění.
Jo, samozřejmě dá se toho využít a já upřímně říkám, že ty hráči to vědí, já to věděl, to je prostě chytrost v tom, že víte, že ten balon nemůžete získat už, ten balon jde pryč, takže je jediná varianta. Buď to vám odtíská faul, anebo jste ztratil, nebo jste ztratil balon. A učí se to nějakým způsobem? Ne, neučí se to, učí se jenom to umět spadnout. Jo, umět spadnout, jako aby se vám nic nestalo, abyste pod sebe dával ruce, aby prostě ten pád byl kontrolovaný, aby se vám nic nestalo. Tak to vím, že to jsme se na gymnastice, jsme měli speciální gymnastické tréninky, kde jsme se učili padat, aby se nám nic nestalo a kde jsme právě tyhle, ale to, o čem jsem mluvil, to jako takový to předpadávání ještě před soubojem nebo už během toho souboje, kdy už hráč je trošku jako nalomený na spadnutí, tak to je spíš fakt takový podmíněný reflex, který ve vás se naučíte během té kariéry, během toho, že prostě těch kontaktů je tam strašně moc a vy pokud do toho jdete jako golem na obou nohách, tak prostě si to vždycky odnesete. To znamená, ty hráči opravdu už jsou naučený díky tomu, co mají za sebou, trošku tomu pomoct. A učí se faulovat? Hráči, řekněme, v nějaký fázi toho vývinu, prostě od těch dětských kategorií přes mládežníky až po ty dospělí, trénuje se to přímo prostě, že abyste uměli faulovat tak, aby to nikdo neviděl? Ne, to se asi ne, takhle, že by se vysloveně učili faulovat, to ne, ale samozřejmě ten hráč, každý se to naučí sám, prostě ty fotbaly hraje furt, každý den hraje fotbaly, takže se naučí, jak, kdy, co má, jak má to soupeře zbrzdit. Jediný, co se učí, a co trenér vysloveně říká, místa, kde se může faulovat. To, že každý sfaulovat umí, to je prostě, to má v sobě. To se naučí během těch fotbalů. Ale trenér jenom určuje místo, kde může, kde to nebolí, a místo, kde nemůže. Samozřejmě, čím blíž bráně, tak tam prostě je faulování víceméně zakázáno. Já jsem si vzpomněl právě na Klapsovou 11, tam je, mám pocit, jedna celá stránka o tom, jak pak Klapsuba na jednou v jedné fázi začal teda ty svoje syny učit faulovat, oni to do té doby neuměli. Takže to jediný co, tak prostě při obraných standardních situacích, tak tam se prostě vysloveně, když je to osobní hlídání, tak tam se jako učí, jak správně držet, kdy, a tak to se jako neučí, ale při těch standardkách jednak ty ofenzivní hráči se učí náběh a ty defenzivní se učí, jak správně bránit. Kdy a jak, samozřejmě sleduju rozhodčího, sleduju hráče a vědí, kdy, co můžou dělat. Někdy se to přetáhne, ale moc se to nepíská. Co třeba, když my se koukáme třeba s manželkou na fotbal občas, tak jí to připadá čas... Máte štěstí, že se s manželkou nevědí. Jo, tak manželka z nedostatku příležitosti. Mám jenom jednu televizi. Tak jí vždycky přijde strašně směšný, jak se potom třeba ty hráči navzájem hladějí. Jo, že když prostě skončí nějaká situace, tak prostě ten útočník přijde k tomu brankáři nebo brankář pohladí toho útočníka. To soupeř, jo? No. Tak jak to je? Prostě je to zase třeba nějaký způsob, jak jako nějakým způsobem jako psychicky zapůsobit na toho? Já myslím, že to je hodně v osobnosti toho hráče. Já jsem tohle to nedělal nikdy, já jsem prostě to měl jako 11 soupeřů nebo všichni tam, ty prostě to byli nepřátelé, takže já vlastně určitě ne, maximálně to už muselo být na sklonku kamery, když jsem tak jako do toho nešel úplně se vší verbou a měl jsem ve všech týmech kamarády, tak možná k něm jsem se choval tak, ale jinak to prostě byli nepřátelé. Ale někdo to prostě tak má, já spíš jako co třeba moje manželka obdivuje, nebo to, jak ty spocený kluci se objímají, když dají gól, takže prostě říká, já bych na něj nešáhla, jo, a prostě tam jako po sobě lezou, tak to je takový, to je právě taky ukázka emocí. Jo. Ale tady to hlazení soupeře, to je spíš takový gesto, jak kdo je, jaká je osobnost a prostě on má třeba přátelé v těch soupeřících mančaftech, takže něco mu udělá, ví, že ho kopnul, tak se mu omluví, že ho pohladí, no, je to prostě tak jako... A existuje to jako to kamarádství mezi těma fotbalistama z různých klubů, jako, nebo se to prostě zahodí, jak se pískne ten úvod? Jak kdo, no, někdo to má v sobě, já jsem to prostě zahodil, já jsem je nesnášel toho soupeře, takže já jsem musel mít na té straně úplně radikálně černý, jo, takže, ale někdo prostě tyhle ty přátelské vazby zachovává i během toho zápasu. Záleží to od toho, jak je to ty bráče, prostě ty rychlostní kluci, kteří se téměř do souboje nedostanou, kteří jenom lítají, tak ty můžou mít kamarády všude. Ale já jsem prostě byl soubojový, já jsem potřeboval nakopat těm protihráčům, takže já jsem je prostě měl za nepřátelé. Ale ono taky souvisí s tou migrací těch hráčů. Když já jsem prostě začínal, tak se vůbec nepřestupovalo, tak prostě jsem byl v jednom klubu a tam prostě jsem to hrál. A moc jako jsem těch kámošů v jiných týmech neměl tím, jak jsem měl toho málo odehraného. Takže spíš jsem se soustředil jenom sám na sebe a
byli to soupeři. Teďka prostě, když on projde 6 klubů za 3 roky, tak samozřejmě má všude kamarády, protože v té kabině byl a už je to asi trošku jiný. Vy jste vlastně byl v zahraničí jenom krátce, v Rakousku. Čím to, že jste nedostal žádný to angažmá, jako na čem to vlastně teda závisí? Protože 92 gólů v lize, to je přece hodně, to už je nějaká vizitka. No, tak já když asi jsem byl v tom správném věku, kdyby se mohlo přestupovat, tak jsem byl ve Slávii, kde prostě mě nechtěli pustit. Vím, že prostě nějaké nabídky měli, ale prostě tam jsme se celkem dohadovali o tom, že prostě by to ještě není můj čas a tohleto. No a pak se to prostě rychle zvrtlo, že jsem pak šel do Teplic a tam už zase to bylo, že už je možná pozdě a tak. Takže jsem asi prošvih ten správný čas, ale hlavně, co bych řekl, tak já jsem se jako nikdy ven netlačil. Já to tady mám rád. Mám rád partičky, mám rád kamaráčovty, mám rád jít na pivko a to prostě se venku moc nenosí. A já jsem si to tady užil, i když prostě já jsem ten venek nepotřeboval, já jsem nikdy ten fotbal nehrál kvůli penězům, vždycky jsem prostě měl radši takový ten team building a to jsem si tady užil do sytosti a venku to tak není. Ale zase na druhou stranu všichni to říkají, že musí taky myslet na budoucnost a přece jenom jakoby zajistit se v té české lize asi není zas tak jednoduchý jako někde v zahraničí, i třeba v nějaký, řekněme, trošku podřadnější lize. No, zajistit se v české lize nejde, takže já jsem ale na to právě nekoukal. Jako samozřejmě, že jsem měl vize, že bych si našetřil něco, ale já prostě stejně nešetřím, takže jsem skončil kariéru, neměl jsem nic a nevadilo. Já jsem totiž jako byl už během té kariéry sebevědomý v tom, že prostě když ta fotbalová kariéra skončí, takže nenastane doba temna, ale že prostě půjdu někam jinam, něco jiného vymyslím a stejně tak, jako jsem se o sebe sám postaral během té kariéry, nikdo mi nikam nepomohl, tak prostě jsem si věřil, že se i po té kariéře nějak uplatním. No a co teď děláte teda? No, bezprostředně po kariéře jsem nastoupil jako manažer sportovního areálu v Českém Dubu, kde pořádám svoje fotbalové kempy, pořádám tam fotbalové turnaje a máme tam celkem hodně akcí, na kterých já se, bych řekl, jako ukazuju, dávám do toho jméno a jsou to víceméně moje akce. Založil jsem si internetový obchod se sportovním zbožím. Samozřejmě dál, to už jsem dělal během kariéry, tak dál spolupracuji s Českou televizí jako nějaký v uvozovkách expert. A ještě jsem pro jednu sázkovou kancelář jako ambasador pro Českou republiku. Bylo to teda jakoby... Jak to bylo, když teda najednou teda se za váma zavřeli ty dveře teda toho stadionu, tak fakt jako hnedka jste přešel, nebo jste to nějak jako řešili doma teda, co teď bude? Manželka neměla obavy? Všem? No měla obavy, já právě ještě to bylo v takovém období, že já jsem prostě měnil manželku v té době, takže tý první jsem všechno zanechal, co jsem měl a s novou manželkou jsme měli dvě děti a čekali jsme třetí, takže to prostě bylo docela hektický, ale věděl, takhle tam u mě to bylo tím, že já prostě tu kariéru po Čechách jsem měl hodně dlouhou a všude jsem měl kamarády a věřil jsem, že prostě někdo z těch kamarádů, který jsem prostě během toho svého fotbalového života potkal, takže prostě s někým něco vymyslím, nějaký biznis. Jo, bylo to sice takový bláhový, protože nic moc z toho se neto, musel jsem tomu jít hodně naproti, abych si něco našel, ale prostě fakt jsem měl jako snahu, nebál jsem se ničeho a měl jsem snahu se do toho zapojit a celkem rychle se to povedlo. Takže neměl jsem to připravený, ale když už jsem končil, tak jediný, co jsem měl připravený, že prostě neskončím úplně s fotbalem, budu hrát A třídu nižší soutěž v Praze za nějaký drobný, ale věděl jsem, že už to je začátek. No a k tomu se pak nabaloval tohleto, oslovil mě kamarádi, jestli bych s nima nešel do tenového obchodu, oslovil mě právě šéf toho areálu, jestli bych prostě nešel tam a ono se to nějak nabalilo a teďka toho mám zase až moc. No. A zase některý to řeší tak, že hrajou nějaký ty nižší soutěže někde jako v zahraničí a jsou na tom skoro stejně jako doma v lize. Přesně tak. Já jsem jako taky měl na tady nabídky, abych jezdil tamhle do Německa někam, máme to tady z Liberce blízko, takže to jsem taky měl, ale já jsem dostal v té A třídě relativně dobrý podmínky, takže radši jsem jezdil tam a měl jsem víc času. No. Tak mě to jako moc venku nelákalo tam jezdit jako žoldák mezi ty prostě Němce. Já vím, jak to tam brali. Já jsem na některých těch turnajích, kde tyhle ty kuci byly, tak jsem byl, takže vím, jak to tam brali. A do téhle role jsem se pasovat nechtěl. A
a zase teda s těma vašima, řekněme, spoluhráčema, tak všichni dopadli takhle, ty, co skončili zhruba v ten samý čas, tak všichni na tom jsou tak dobře jako vy, nebo jste zažil i příklady teda těch, který skutečně jakoby spadli dolů do velkých problémů? No, bych řekl, že jo, 80 nebo 70% hráčů, kteří končili nebo končí teďka, tak věří to, že se prosadí jako trenéři, protože to je tak jako co k tomu inklinuje nejblíž z té fotbalové kariéry, že prostě to celou dobu dělá, že vlastně zůstane v tom kolotoči fotbalovým, ale prostě těch trenérů už je teďka mraky a prosadit se jako trenér je hrozně těžký a bude ještě těžší. Už prostě teďka ty licence jen tak nedává, jako to dávali v minulosti, takže přesto ty hráči na to jako celkem spolíhají, že můžou být trenéři. Samozřejmě začínají jako mládežnicí, to nedostanete více jak 5000 nikde a to ještě musí být to jako nějaký velký kluby a to prostě je víceméně jenom jako kapesný, takže musí hledat něco jiného a je to složitý. Souhlasím, že to je složitý, ale souvisí to s osobností toho hráče, buď prostě na to má a má, využije těch kamarádů, který si během té kariéry nastřádal, anebo na to nemá a prostě neměl by na to ani v těch 18. Jo, samozřejmě je to horší v tom, že prostě je mu 35 a už nemůže jít někde na zkušenou, už má nějakou zodpovědnost, má většinou děti, rodiny a už je musí živit, na rozdíl od toho věku 18 let, kdy si to prostě zažívá většina lidí, ale prostě dá se to zvládnout. Chystají, řekněme, ty kluby, nebo starají se o ty hráče ty kluby nějakým způsobem v tomhle směru, jako že by je třeba jako od začátku nějakým způsobem připravovali na to, podívej se, jednou skončíš, šetři si, starej se o sebe trošičku, nebo to nechávají na ně? Když jsem hrál já, tak vůbec ne. Nevím, jestli něco chystají, ale nemám informace, že by tohleto nějaká taková výchova těch hráčů byla v těch klubech teď. Jediný, co vím, že když prostě klub koupí hráče, který je na skonku té kariéry, kolem 35 let, tak že už prostě si ty hráči vzájemně nebo s těma klubama dávají do smlouvy nějaký možný pokračování v těch klubech, co by právě trenér mládeže nebo prostě i v managementu. Ale je to opravdu jenom s těma hráčema, který už k tomu mají blízko. Ty mladí kluci vůbec nekoukají na to, co bude prostě za 10 let. Věří tomu, že ta kariéra bude dlouhá a ještě změní xkrát stanoviště a budou někde jinde. Takže řekl bych, že ty trochu jsou ve hvězdách a na tohle to nekoukají stejně. Nebo takhle, beru to aspoň podle sebe, že já jsem taky neřešil, co bude za rok a za dva. Dobře. No a tak teď se máte dobře, vypadáte spokojeně. Tak já vám děkuju za to, že jste přišel a doufám, že se to zase ještě někdy uvidíme. Já děkuju za pozvání.